Vítejte u dalšího videa. Už nějakou dobu jsem neměl pořádně čas natočit pro vás nějaký ten kouzelnický karetní trik. Doufám, že se situace trošičku zlepší a že vám už tento týden budu moci přinést další karetní trik. Každopádně dneska tady kvůli tomu nejsme, dneska si vyhlásíme vítěze soutěže o 2x2 lístky na kouzelnické představení Iluzionisté, takže jdeme na to. Dva výherci, kteří obdrží vstupenky, byli vybráni náhodně pomocí online nástroje pro náhodné vybírání komentářů pod videí. Pokud by vás konkrétně zajímalo, který nástroj jsem použil, tak jsem odkaz na něho dal do popisku videa. Každopádně teďka už můžeme přejít k vyhlašování samotných výherců. Takže první komentář, který vyhrává dva lístky do Prahy na kouzelnickou show Iluzionisté, pod videem zanechala Renata Richterová. A píše, je to trošičku další, moc bych si přála vyhrát lístky pro moji starší dceru, která by měla, věřím, nezapomenutelný zážitek a já bych jí tím poděkovala za to, jak je úžasná, empatická a že je splněným snem maminky. Navíc já chci od dětství vidět kouzelníka Pocustona, co ztratil klobouk. Třeba se mi to splní. Takže třeba se to opravdu splní, já srdečně gratuluji, vyhráváte dva lístky na kouzelnickou show Iluzionisté. Prvního výherce bychom měli za sebou. Pokud jste to nebyli vy, tak máte ještě nějakou tu naději, protože výherci budou dva, jak jsme zmiňovali na začátku. A teďka si vyhlásíme druhého výherce. Určitě jste napětí, pokud jste se do soutěže zapojili. A já ještě vaše napětí trošičku prodloužím. Stále je tu jedna šance vyhrát dva lístky na kouzelnickou show Iluzionisté. A kdo se na ní nakonec podívá? Bude to Dan Jedlička, který píše: chtěl bych vyhrát, ale vím, že to asi nevyhraju. Kouzlení dělám ze všeho nejradši, moc bych chtěl vyhrát. Doufám, že vyhraju, Exite. Jsi můj nejlepší kouzelník, Sinej. Takže já moc děkuji za komplimenty, jsem rád, že se ti moje videa líbí a že se z nich třeba i učíš. A každopádně děkuji, že se zapojil do soutěže a vyplatilo se ti to, protože vyhráváš dva lístky na kouzelnickou show. Výhry byly rozdány, ještě jednou moc gratuluji výhercům a doufám, že nejste moc smutní, pokud jste nevyhráli. Můžete to zkusit třeba někdy příště v nějaké budoucí soutěži. Ti z vás, kteří vyhráli, tedy Renata Richterová a Dan Jedlička, nechť mě zanechají tady soukromou zprávu na YouTube a dále už se domluvíme na dni, ve kterém byste se chtěli podívat na kouzelnickou akci a na dalších podrobnostech. Takže já děkuji všem, kteří se do soutěže zapojili. A my se uvidíme zase někdy příště.